Sloupy veřejného osvětlení nefungují jen jako světlo pro Pardubice, ale dokážou vám poradit, kudy kam ve městě. Služby města Pardubic na nich umisťují navigační tabule, které mohou sloužit jako pomocník při hledání toho správného místa. A to je jen jedna z možností, jak vám služby mohou ukázat tu správnou cestu. Pokud hledáte kulturní vyžití, nebo se zajímáte o dění ve městě, máte k dispozici výlepové plochy. Služby města Pardubic disponují 51 výlepovými plochami, a to jednak v centru města, kde máme například Válce na třídě míru, ale i v okrajových částech a v obcích v okolí. Na výlepové plochy umisťujeme plakáty ve formátu A4 až A0. Pro krátkodobou reklamní kampaň jsou vhodné tzv. Horizonty. Jedná se o tabule o formátu A1, které jsou umisťovány také na sloupy veřejného osvětlení, nicméně do nižší části. Jedna z dalších činností, kterou služby města zajišťují, je slavnostní výzdoba města formou textilních banerů na stožárech veřejného osvětlení a Prštinském náměstí. Pokud tedy pořádáte zajímavou akci, nabízíte ve městě služby nebo výrobky, mohou vám služby města Pardubic pomoci. Pokud má kdokoliv zájem o výlep na našich plochách, doporučujeme mu navštívit naše webové stránky, kde jsou uvedeny podmínky výlepu.